den. Dneska se podíváme na odsávání dílny, podíváme se na velký separátor, malý separátor, jak to funguje, jak to mám napojený, čemu to mám připojený a drobné věci kolem. Tady je můj první separátor. Je to z potravinářského sudu, separační jednotky, domácího vysavače. Princip napojení vidíte. Jediný, čemu to nevyhovuje, že se to nedá napojit na elektrický nářadí. To, co mám na mysli, je, že hlídci od dílenského vysavače můžete připojit k různým nářadí, který je proto určený. Hadic se v tom bez problémů drží, nevypadává, můžete s ním manipulovat, není problém s ním cokoliv dělat, máte jistotu, že vám to nikde nepráší, a ve finále to, co práší, decháte jenom vy, takže děláte to vlastně pro sebe a ne pro někoho jiného. Teď vám pokusím ukázat, jak separátor funguje. Předem se omlouvám za zvířecí zvuky, který vydává vysavač. Samozřejmě už má něco za sebou, tak se nalepněte. Zapneme vysavač a pustíme se do práce. Tady jste viděli, proč se tomu říká cyklonový separátor. Všechna špína a prach, který odsáváte, jdou dolů připravené nádoby a do samotného vysavače a filtru, který je uvnitř, který vlastně dřív zachytával veškeré nečistoty, nejde skoro nic nebo minimum vysávaného prachu. Teď vám ukážu taky nevýhody separátoru, nebo není to až tak nevýhoda, ale je to spíš o tom, když byste ho chtěli vyrobit, tak je asi lepší nádoba ve spod, než je potravinářský sud. Protože separátor, pokud je dobře utěsněný, vytvoří velký podtlak a potravinářský sud ten podtlak nezvládá a zdeformuje se. Teď si ukážeme deformaci sudu. Tady vidíte, jak je sud zdeformovaný, pokud se hlavice vysavače někde přicpe nebo omylem přemáčkne víc k zemi. Proto doporučuji nějakou pevnější nádobu na spod separátoru. Na stejném principu, jako funguje malý separátor, funguje velký separátor. Akorát se týče té vrchní jednotky, tak to nahrazuje vysavač klasický. Jak princip stejný. K odsávání slouží původní jednotka od KDR. Je to vlastně ze zbytku z dílny, co jsem tady měl. Nechtěl jsem s tím moc vymýšlet, bylo to spíš pokus, jestli to bude fungovat. Funguje, rozhodně to předělávat nebudu, je to dostačující. Na separátor je použitý pozinkový plech, uhnutý do kornoutu. Všechen nepořádek při odsávání padá do nádoby ve spod. Teď si ukážeme, jak odsávač funguje. Dílka hadice je 5 metrů, průměr 100. Thank you.
Tak to je k odsávání separátorům všechno. Pokud někoho něco zajímá, zeptejte se, odepíšu, popřípadě ještě něco natočím, není problém. Mějte se, shledanou.